Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Já jsem zamířila do knihovny, musím vrátit knížky a představte si, v zahradě knihovny je další sochy z kolekce umění ve městě, tak já vám jdu natočit. Tramtorada, červená kulička. A kdo pak nám je udělal? A Michal. A jsou to koulíci. Tak venku naštěstí přestalo pršet, dokonce vysvětlo sluníčko. Tak jsem přemýšlela, jak se na ten koncert oblíct. My se ještě předtím jdeme s holkama sednout na chvilku někam, ale koncert je od 8. Venku teď je 23 stupňů, to je pořád jako dobrý, ale já jsem zvolila takový vrstvení, ještě v kabele mám svetřík, když tak jako přehodím, můžu prostě různě vrstvit, takže vyrážím a těším se. Samsona Lenka jsem naposledy naživo slyšela, asi tak před 15 lety, nevím přesně, ale mám pocit, že nějak tak. Jo, zvla sama jsem jako chtěla něco udělat, ale jak jsem předtím byla venku a zmokla jsem, tak jako jsem s nima už nic nedělala. Neprší, tak jdeme do Metropolu, protože se asi bojí, že by mohlo zase pršet. Jsme na malý ceně v Metropolu a za chvilku to začne. Rád bych narazil mince s malou Katkou, žlutý jako lám, v opoledním žáru jsem však jenom chmám, co drká na kytaru. Byl jsi můj celý svět, čas je vzal a nechal rány, starší jsme ho pále, tenkrát byly děti malí, ale život říká, už na tátu slyší jinej, i když si tak neříká. Hned ten pochví zrca písek, přece k nám všechno ví, stejnou barvou, jakou měli, moje oči žínový. Kluci tenkrát, co tě znali. Tíhle peč, na místo leze muzika. Tady jsem četl ten text, který jsem sám napsal a bylo ticho. Bylo to rozbitý, dal jsem to stranu, ne? Čekal jsem tak 14 dní, co bude, vzal jsem to a zase bylo ticho. Říkal, je to vajzlu, přijdu osobnost. A tak, jak jsem to furt odkládal, tak jednoho dne přišel synek do kuchyně a pustil takovou tu malou televizi, jaký tam mají ženský divařej. A tam běžel Maxi Pes Fíka, tam běžela ta předehra. Ty vole, to je přesně. Od začátku až do konce a. Takže muziku nám sám Petr zkoumal, takže to pak tam vůbec večet, že to neslyšel. Děvčata, vy, co jste vzdělaná, chytrá, máte, jsme se promluvili, vy to odpustíte, že? Máš divu krásné tepláky, a vlasky ty ti sluší, a dostojilé křečáky, ale z mé chlupy zkuší, těch na Hradskou ulicí, parkým celovským krokem, a bílé víno v krabici, se zakaleným pohlem. Tak jsem si tě vždycky přál, pojď přitulme se k sobě, nebudeme už chodit dál. Počkáme na zbytov. No? Jo, určitě. Jo. Víš, jak mám ještě v autě, ještě přinesu, nebylo nejhůř. A vzhledem k tomu, že já si kupuji jenom knížky, kde mám věnování autora, tak já si ji vezmu. Jo, já mám to brát věnování, napíšu. Se... Jasně. Co uvází, které trápí, co jiní dělají, co nadávají šíří a rozum nemají. A v rozčilení soudí, jsou samý vztek a stres, a perou hardy prášku, mě léčí český les.
za vodou, za řekou, jezusy zpívají, že mají spoustu přátel, tak starost nemají. Za horou, Doubravou, za bodem je slyším hrát, už cítím vůni dříví, tak přidám se k ním rád. Podejdáš se na budku, když jsem vyhrával to druhý léto, potkal jsem strýce, vabí ho na to, a ten vabí pak vyvábil, a ten frťám potřehrtám to žaludku, a po cestě z hospody dáš si na budku, když jsem vyhrával to třetí léto, potkal jsem Slávka Janouška na to, a ten Slávek, ten má Slávek, a ten vabí pak vyvábil, a ten frťám potřehrtám to žaludku, po cestě z hospody dáš si na budku. Když jsem vyhrával to čtvrtý leto, potkal jsem Vlastu Redlovic na to, a ten Vlasta strašně chlastá, ten Slávek, ten má Slávek, a ten vabí pak vyvábil, a ten frťám potřehrtám to žaludku. A po cestě z hospody dáš si na budku, hraju dlouho 50, to bude za krátko. Nohavica chrouchtá jako prasátko, a ten Jarek to je dárek, a ten Vlasta strašně chlastá, ten Slávek, ten má Slávek, a ten babi babi vábil, a ten frťám potřehrtám šup žaludku. A po cestě z hospody dáš si na budku, jenom strejda Samson, ten je na koni, a nekouří, nechlastá, holky nehodně nože. Zase blízká slunko v korunách, a v noci jezdí letní ohníčky. Za městem teče řeka a na refíži čeká, má spacák, copánky a džolíčky. Jako by mi někdo blahopřál, že ještě jednou můžu, co jsem chtěl, koukat na cizí nebe a vstávání mít tebe a nemuset nadávat na úděl. Zase se to vrátí na přes rok, než se zima schlátí, dám si to. Zase se to vrátí, čert to ven, ještě jeden rok a na přes rok s úsměvem. Po koncertě my jdeme domů kolem našeho vodopádu, ne vodotrysku, ne vodopádu, fontána. A mám tu další recept na cuketu. Už ho mám dlouho jako obyčejný recept na stránkách, že to dělám ještě v dobách, kdy jsem nenatáčela. Tak jsem si řekla, že vám ho ukážu. Já už jsem teda tu cuketu oloupala, ta tu slupka byla tuší, teď ji nastrouhám na hrubo, nakrájím cibuli a zatím tu mám připravenou trošku sojovky, měl by tam být kečup, já ho nemám, tak tam dám tu zase tu barbecue, trošku chili. Jo, a bude to taková jako pomazánka, takový tataráček, já tomu nechci říkat tataráček, pak tam ještě bude sůl a pepř, celý to zarestuju a do večera by to mělo vychladnout, protože to chci vzít sebou na hraní na kulíky. Tak tady je to hotový. Je to takový pikantní a hodí se to jako na topinky, ale i na bagetku. Já to nechávám chvilku vychladnout, i když venku docela ledro, tak spíš to dám možná dovnitř. A pak to dám ještě do ledničky. A ještě kromě toho, co jsem ukázala na začátku, jsem tam přidala 2 stroužky česneku a lžičku dižonský hořčice. Toť všechno. Jo a uzenou papriku, tu jsem tady tak myslím neukazovala. A já si jdu dát malinkou pauzu, koláč, kafičko. Vypadá to, že se zase cuketáček povedl. Ta barva je zvláštní, měla jsem tam přidat to kakao, ale mě ta fialová vídle nevadí. Tak já se přiznám, že jsem to tady jenom takhle naaranžovala pro fotku na dočlánku. A zbytek vezu k majce, kde dneska hrajeme s kulíkama, nemažu to až tam. Ale je pikantní, no trošku toho čili mi tam ujela ruka, ale my jsme dospělí. A je to fakt zase dobrý způsob, jak zpracovat cuketu. Je to fakt takový tataráček trošku. Tak to vyzkoušejte, já vám dám i ten původní článek a do toho původního článku i vložím odkaz tady na to video a přidám tam fotky z dneška. Tak já už čekám s ukulelem na taxík, dneska nás veze Tom, protože hrajeme u Majky a nějak se to kaboní, tak doufám, že nebude moc pršet.
tak namazáno jdeme jíst a hrát. Kromě hraní je to i hraní. Ale já si jdu přestávku využít, protože Majka tu má basen. Tak já si jdu zaplavat. Léto zůstaň dlouho s námi.
prostě hraje v kulíci v létě v Hrdějcích. Kromě hraní se tady můžete i napást a ty maliny jsou fakt krásný, bezstrný a stále plodící. Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěli byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuji úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.